a když na ně kliknete, tak jsou prostý, že to nejde. A ještě vlastní kradou. Počkej, to nevím. A proč on to jdou dělat? Takový prostý, těch tam je 30. No proč? Ať si najdou práci. A oni nedělají, tam jich 30 je na verandě, od rána do večera, kolik fanárů kolem sebe. No, a co se mě stalo dneska? Dneska ráno po 9 hodině jsem se šla dívat, jak už jsou tady estebáci. Jo, jak už to je obkřečený, protože je tam přidali a se jim něco nestalo. A stojí obřená doma na zahrádce takhle, vyjde ta cigánka, ona to je jak reči cigánu a řekne takhle do dvora tam na ty cigány, na tu verandu a křičí. Cigáni, pozor, to neříkám já, to říkala ona. Cigáni, jděte do plynu, už jsou tady skyni, už jich tady že budu reagovat a já jsem byla ticho, klidně jsem stála dál v pohodě, jo. No a pak zase znovu k polednímu zase tam vlákali, oni, jako by vůbec, prostě oni můžou všechno, ona to řekla ta jedna cigánka, my můžeme všechno. No a tak jsem zase na ně zařvala a to ticho, že tady chce mít klid. A ona mě prostě nadala, to věděl můj soused, protože to slyšel, já se s nima nebavím, ať už něco tak jdu domů, řeknu jim něco a slušně, podotýkám slušně, kdežto oni jsou zprostí, až to bolí, jo. No, tak to já si všechno, ještě se podívám, já mám tady poznámku.